už to frčí, já si to oddálím, tak když si natočil ksich zblízka, to vypadá hrozně. A i ty záběry na ostatní. Já zdravím nábytek od Jirky. Skříň jsem dodělal a mám ji částečně zabalenou. Balí se to do strečky. Už mám poslední zbytek, musím se jet koupit zítra. A ta samotná stečka o sobě to neochrání, je to dobrý proti sklouznutí, na autě to potom drží u sebe, nicméně to neochrání ty rohy, jo. Takže já tady používám balení svoje a jsou to krabice z pojeznic na šuplíky. Já to rozříznu na 4 díly, jak je patrný. Tak toto přiložím ze zhora ze spoda a obmotám to strečkou. Ze spoda to mám zafixovaný, ochráněný takto růžkama, skříň přesunu dozadu a obalím to středem přes tyto růžky.